Multi level challenge, dobře. Tak pojď, přines mi ten challenge, protože... Hej. Welcome to my challenge level, try all 60. Přečíst mě to nenechá, jasný, no. Hej. And get best score strengths for playing hope. Ale ani po druhý prostě já... Takže čaute lidi, moje jméno je Danny, ale to už všichni víte. Dneska tady máme hru... Happy Wheels, máme tady hru Happy Wheels, jo, ale prostě máme tady druhý díl. Máme tady druhý díl Happy Wheels, protože první díl se natolik líbil, že jste tam namrskali 300 lajků a já jsem za to strašně moc rád. Nebudeme zdržovat a půjdeme hrát. Dáme si Bridge Bomber. Bomber. Hej, čau. Click here, jo. Jo, taková hra. Cože? Je Happy Wheels, hrajem Happy Wheels, jo. Jsi si jistý, že prostě tady hrajem Happy Wheels? Ještě ne. Je to další bombu, ještě ne. Je to další bombu. To je hustý! Si ty auta vypadá jako nic moc. Hej, bomb! To bylo hustý, to se mi hodně líbilo. Mini Pogo Game. Dobře. I see you taky. Can you escape? Ne, to nemám rád. Save Timmy, dobře. Zachráníme Timmyho. Hej! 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 Ok, asi jsme zachránili Timmyho. Zvedneme se úplně toho samého a woohoo! Special Spikefall, dobře. Hej. Tak a teď. Hej, proč si ti urval a... Tak doleva! Trošku doleva, ne? Kamo, jde o tvůj život, já jsem ten, co tě ovládá, ale mohl by si začít snažit třeba. Hej, dobře já. Get back up there. To je můj get back up there. Výborná prácička. Hej, dobrý, super, tak a teď nahoru. Co tam dělá nahoře? Halo, Timmy, jsi v pohodě? Jsi v pohodě, kámo. Multi level challenge, dobře. Tak pojď, přines mi ten challenge, protože... Hej. Welcome to my challenge level, try all 60. Přečíst mě to nenechá, jasný, no. Hej. And get best score strengths for playing hope. Ale ani po druhý prostě já. Deadfall, go back. Hej, ok, tak čau. Yeah, Timmy, kam jsi zmizel? Hey, thanks for playing, hope you will like it, good luck. No, dobrý. Už jsme to dočetli, na potřetí. Halo, nechceš jet? Dobrý. Co děláš? Aha. Welcome to my challenge level trial 6 stages and... Ne, to se nedá prostě, jak to chcete přečíst od zhora dolů, tak to se nedá prostě, ani kdybyste byli Eminem Rap God. Hej, počkej, aha, ty mi, kámo. Tak super, jou, to jsem nechtěl, sorry ty mi. Hej, já jsem to dal, já se jako mohl ještě hejbat, jo, nebo... Jsem udělal úplně bungee jumping ze mě, no mají bungee jumping lano. Rip. Jsem podhodil to miminko. Hej, awesome, don't move, jo. Hej, no, už mi to zbavilo ženský prostě, maximální diskriminace. Aha. Máme bungee jumping, no mají maximální využití vašich střev. Výborná práce. Hej, Blades, tam prostě musel napsat ještě text, jako, tyjo, bacha, teď to jsou nože. Tak co je? Dělej, ne? Zvláštní, co je, jestli to je nudný. Tady ten týpek, co to dělal, tak ten musel mít maximální trpělivost, protože to je jako úžasný tady to. Hej, gol! Woohoo! Hej, okej, vyhrál si.
Awesome Don't Move. Pracoval jsem 7 dní na tom levelu, to je jako dobrá práce no, na 7 dní. Halo, minigun na tím moc nefunguje, OK. Golden Pizza, robbery. Hej. Hej, kradem pizzu, kámo. Ha? What the fuck? To je těžký, ne? Nějaký jako trošičku. Nemám tě rád, ty to taky nemám rád, kámo, ty vůbec. Proč jsem tě splodil, kámo? Hej, chudá kluk, ale. Chudá kluk. Počkej, já si tě ještě vezmu. No, tak to už si asi nevezmu. Vidíme tam dalšího. Já to zaseknu. Takže já doufám, že jste si tady to video užili, nezapomeňte dát like, jestli jste se zasmáli alespoň trošku, nezapomeňte tady to video sdílet s kámošema, ať se pobaví taky. Já se omlouvám za to, že chvilku nebylo video, nebudu to dávat na začátek videa, protože tady jsou lidi, kteří o tom vůbec neví. Chvilku byla neaktivita kvůli angíně, kterou furt mám, ale teďka už se dá alespoň natáčet. Užijte si zbytek svého nádherného dne a my se uvidíme u dalšího videa.